Psí útulky nemusí být jen nevzhledné řady kotců plné posmutnělých zvířat. Své o tom ví skupina lidí ve Středočeském kraji, která se stará o opuštěné psy. Stáli u zrodu obecně prospěšné společnosti Dog Point, která usiluje o osvětu a snížení počtu toulavých nebo nechtěných psů. Letos se členové Dog Pointu v čele s Míšou pustili do přestavby objektu v Maloticích, poblíž Kolína, s cílem vytvořit útulek, kde se bude psům líbit i po dobu, než najdou svůj stálý domov. Teď se nacházíme v prostorech rekonstruovaného psího útulku. Pejsky tady zatím nemáme, jelikož pracujeme na novém oplocení. Pejsky máme zatím doma u dobrovolníků nebo u nás. Až to tady bude dokončený, tak tady budeme mít kapacitu pro zhruba 25 psů. Není jednoduchý sehnat na takovýhle projekt peníze, proto jsme se obrátili na nadaci ČES, která nás zapojila do mobilní aplikace Pomáhej pohybem. My jsme účast téhle aplikaci nazdíleli u nás na Facebooku, rozhodili jsme to i mezi naše kamarády a známé a překvapilo nás, že v podstatě během 2 dnů se nazbíral dostatek bodů v této aplikaci. Jsme s vámi, skupina ČES.